Zdravím příznivce železnice i všechny ostatní. Mé jméno je Pospa a já vás vítám u třetího videa dokumentujícího rekonstrukci tratě 290. Nacházíme se v dubnu roku 2020 a práce probíhají především mezi Olomoucí a Šternberkem. V tomto úseku je prakticky celý rok zavedena náhradní autobusová doprava. Nyní se nacházíme v Hlušovicích, kde kromě rekonstrukce zastávky a železničního spodku i svršku dochází také ke stavbě dvou mostů. Když se podíváme směrem na Olomouc, jsou zde vidět také práce na náspu, který se v některých místech dělá kompletně nový kvůli velice nestabilnímu podloží. Největší stavbou tohoto úseku je ale most přes potok Trusovku a přes cyklostezku na vjezdu do Bohuňovic. Tam je ale zatím pouze snesen most původní a probíhají spíše přípravné práce. Samotná stanice Bohuňovice momentálně připomíná vše jedné nádraží. Nezůstal tu ani metr koleje, když tedy pomineme přejezd, zrušena byla i rampa a skladiště. Práce na železničním spodku jsou však již téměř hotové a brzy to tu snad opět bude připomínat nádraží. Mezi Bohuňovicemi a Šternberkem jsou už téměř všude sloupy pro budoucí trakční vedení, jinak zde zatím žádným převratným změnám nedošlo. V současnosti se rekonstruuje také bohuňovické zlaví stanice Šternberk. Na to se ale podíváme zase příště a také si ukážeme další progres.